Ladies and vítám vás u dalšího hraní GTAčka Vajsitka. Jo? Takže mi dáme zpět a já tam asi už trošku začal, ale mohl si, že mám tady peníze, jsem si načítoval, ale ty zbraně jsem si koupil. Takže si tady vezmu tu krosku. Pojedem. A jen. Čumíte co? Ale mám motorku. A hned mi spadne. No nic, tady teďka přesně nevím, co mám dělat. Ale uvidíme. Kde je moje motorka? Jdem čerlu. Vezmu si ten čípen, je pěkný. Tady je krásný. Krásný čípen. No, tak dneska budu 2 spoje a tento týden už další spoje nebude, kvůli tomu, že já pojedu tam, kde je finál. Takže bych to tam dal už za hodinu, ale tam nebudu nikdy sám. Je ten fail? A tak. Teďka jdu asi kam? Jednou prostě tam jdu. Já jsem s kratkou. Určitou s kratkou, super s kratkou a je... Uj! Teď debil ten nákladák. To je debil. No, nemůžeš uhnout. Vy jste si neslyšeli, že jsem na ní troubil, ale já jsem na ní troubil. To je hajzl. Na ní troubil, neuhnu. To je hajzl. Tak jdem dál. Uhni. Ser. No fakt ser. Jedem. Ty vole, sorry, já zhodil tu kameru. To GTAčko ubíhá tak rychle. Máme 2 minuty. A teprve tam dojíždím. Na tom jdeš ty, sorry. Já si nevzal tu rychlou motorku. Na tom jdeš ty, náklad jako blbej. Já jsem tak pomalej. Počkej, teď se rozjíždím. Čím to na to? Ty vole, to vypadá na tom tak zkresleně. Čo, nedávám pozor, dívám se do kamery, nedívám se do toho. Jdem dál. Je to jasný, už vím kde. Tak jdem. A nevím, co tam bude. První to auto rozřízne. Ty vole. Špatně. A teď epický je to. A teď by to vypadalo mnohem bez těch dveří. Vypadá ten právě jako armádní. Ty vole. Z toho pušť na to jebem. Na to auto, že to kurva. Auto. Já sorry, že jsem tak zprostý, ale já to když tak šeptám. No, tady to můžu přetočit, to bude blbá ukázka. Takový s tím sampíkem, ne? Doufám, že na to vidíte dobře. To je retard. Tam nastupat, teďka jdem kam? Staré jeho město, starý dům, ten pak budeme mít, že? Teďka bych nejradši použil bazuku, ale to tam neměli. Nebudem čítovat, jenom tam prostě tam hodím granáty. Takže ty mám naštěstí, nebo tam prostě rozstřílím na kousíčky. Tak jo, šajze. A tady to máte. Bum. Ještě rozstřílím na kousíčky, ty hajzleren. Nevidíte pravou přestřelku, lidičky. Musí být desert. Facebooku, prachy, hura. Hell, ano. Desert Eagle, hezky.
ti kreténi jako tady dělají. No. Ještě vevnitř ty dva, no to nemám sniperku, tak já si nedám fight. S tímhle, hop, to bude se nedá. Je dám, pěkně. Pojďte, hajze, no. Pojď. Jebeš mě, tak tě musím zabít. Ještě ten druhý, hop, tady to máš do držky. Ho. Takže. No, takže vidíte, mission passit, brzo bude mission passit. Jo, mám dramatický, takže já si vezmu tady ten krám. No, je to docela dobrý, to ale už je takový jako rozlicí, tak jak mám vléřu kolem paint and spray. Musím se už to můj zničit. Nebo začne hořet, takže budeme opatrně. Ne, ne, ne. Nebo staraj, čekej. Krám americký, ty vole. A tam uděláš ty, stůj, hajle. Hajle, podporuj. Tak. Ajde, neuklid. To aspoň jeden. Myslím, že tam to by bylo mnohem lepší. Jo, vám tady se zkresluje ta kamera, myslím. Já si to myslím. Zkresluje, wow. Ne. Ty vole. Ach jo, no, takže. 3. Já jsem tady na Facebooku, takže. Já dám střih, ne, nedám to už je zbytečné, protože teďka budeme už pásit, až tam dojedu. No, to byste už nemuseli vidět. Byste si museli řečit, Voračina, sorry. To mi naspadla, už po druhý. To auto taky bude v prdeli, takže já si vezmu tuto. Tady to si vezmu do toho, vypadni toho admirálaka. Nakoupíme něco, no, když už to nějakou... Ty vole, dobře. Opecka mám jet domů. Sorry. Budeme končit tím, že s to uploadem. Tady mi bude asi to, že? Vojenský ústředí zase. Tudy ne. Nevede silnice od ní. Jo, ten už taky dobrý, ty vole, já už jsem tak z toho nervózní, bych to stihl za těch 5 minut. 7 minut, abych to stihl. Já to stihnu snad. To stihnu. Nejlepší bych byl nezničitelný saltát, tady neexistuje. Hop, výdlevně. Asi si říkáte, proč mě nevoní. Nedá se zničit, prostě jsem rychlej a mě neviděli. To tak se dá? Jo. Tady v těch černých autech, protože jsem si vybral ty černější od mě, ale mě nemohli chytat. Dobrý, ne? Až jo. Že bychom tam dojeli na BMX, ale nevím, kde je. U mě. Taky jsem naštěstí neviděl. Všechno jsem na armátu. Kudy teďka na mapu se podíváme.
strašně z toho dneska bolí ruka. Sorry. Počkej, tady je ten most. Aha. Tak jo, už tam brzo budeme, lidi. Už to vím. Tady měl být most na přejezd. Tady zabočit. Jo, si všimnu brzo. Bum. Utek prdeli. Vypadni z toho amerického krámu. To je kde ten trafil. Ne, já myslím si. To je negre. Pojď. Tady to vidíš, Hajzo. Nemáš si na mě dovolit. Sorry, já slyšel ten výsledra. No, takže my to pro dnešek za chvilku ukončíme. Myslím, že jsme po té cestě 3 auta, to je pohodě. To není v pohodě, to je ten. Jezdí. Proč ještě vždycky na konci nabouráme? Takový krásný auto, já musím nabourat. Rozloučíme se vždycky s savem. Pokusíme se teda savem. Takže teď vezme ten desert. Hop, no. Počkejte, ještě za ním musím zajít. A jo, takže my ještě nekončíme. Ty vole, snad to stihneme. 3 minuty snad. Čau, kluci. Ty vole, já jsem tak nervózní, 3 minuty na to mám. Došel. To je pohodně. Tak já se s váma rozloučím, teďka k tomu končím to misi, tak tam rychle nasedu na motorku a už. Přetočíme to rychle. Jo, Mission Pass z toho skvěle. Tak a rychle na motorku. Uhněte. Jdeme rychle. To bylo za 30 vteřin vyřízení naštěstí. Dobrý. Tak jo, já se s váma rozloučím a čau. Čauec.